snídáte? Nebo to máte taky tak, že ráno vlítnete z postele a nevíte, co dřív? Jestli zabalit děti do školky, vyčistit si zuby nebo si připravit materiály na svoji první ranní schůzku? A přitom, co si říkáte, že aspoň jednou za čas byste se chtěli pořádně nasnídat a začít ten den tak nějak plnohodnotněji a veseleji a klidněji? Pokud ano, tak mám pro vás jeden tip. Staňte se součástí našeho klubu Perfect Spring, kde máte možnost jednou za 3 týdny se pořádně najíst, nasnídat a začít ten den tak opravdu plnohodnotněji a veseleji a s lepší energií. A nezapomeňte se podívat na dalších 8,5 důvodů, proč se stát členy klubu Perfect Spring. Budeme se těšit.